Takže jsme připraveni na druhé téma. Pán Bůh se zjevuje v přírodě. Není myslitelné, aby člověk pochyboval o tom, že ten nádherný dům v uvozovkách, to celé to boží stvoření, že se udělalo samo, to svědčí o tvůrci, to je bez pochyb. Ale o tom tvůrci víme pramálo. O jeho úvahách, o jeho záměrech a to, co se můžeme o něm dovědět, tak na to už musíme sáhnout po Biblii a proto stojí za to ji otevřít. Já bych s vámi chtěl hovořit právě o této věci, teď v téhleté části. To, co mě, nebo to, co může udivovat každého, kdo se dívá, řekl bych tak, z okraje, ano, jenom na ten život církve a náboženských lidí, nábožensky založených, tak možná překvapuje to, že někteří jsou ochotní obětovat pro tu Bibli a pro víru opravdu moc a moc. Nedávno jsem četl v časopise Hlas mučedníků. Nebudu vzpomínat ani detaily, protože to jsou hrozné věci. Jo? Čím procházeli konkrétně, tam popisoval ten autor osudy těch křesťanů v Sýrii, jo, no a vůbec na tom středním východě, takže to nám se o tom ani nesní. Jo. A oni kvůli víře a kvůli Bibli jsou ochotní podstoupit nepředstavitelné utrpení. Jo, malé děti jsou zkoušené vlastně tím, že prostě buď to se budeš rouhat Kristu, anebo tatínkovi ublížíme. Jo? Tak jako nechci ani líčit tyhle ty věci, protože jsou to opravdu šokující věci. A oni přesto všechno, že skončí někde ve vězení, anebo ztratí svůj vlastní život, tak je to zvláštní přece, ne? To nevěřící člověk si musí položit otázku, lidičky, stojí jim to vůbec za to? Ja? Aby se té Bible tak drželi. Stále je bestsellerem, prodává se, rozšiřuje zdarma po celém světě. Žádná kniha není tak rozšířená jako Bible. Američtí prezidenti stále ještě na ní přísahají, podívejte se, nebo na soudních, při soudních jednáních. Takže jo, Roosevelt, to se mi líbí tenhle ten výrok. Důkladná znalost Bible má větší cenu než vysokoškolské vzdělání. Já nemyslím, že tím chtěl pan prezident říct, že vzdělání je k ničemu. Ano, jenomže světu může ublížit víc vzdělaný darebák než nevědomý, vidíte. Takže to, co je potřeba, tak ten Pán Bůh uvést ho do života, no a to vlastně zprostředkovává to Boží slovo, ta Bible, a o tom zřejmě chtěl mluvit také i ten uvedený pan prezident. Epištola Římanům nám říká, že víra je ze slyšení a slyšení pak skrze slovo Boží. Tady chci podotknout, že slovo víra, ano, je překlad řeckého pisteuo, znamená věřit. A tohleto slovíčko obsahuje vlastně tři významy, které překladatelé Bible různým způsobem překládají. Někdy jako víra, jindy důvěra, anebo věrnost. Takže třeba buď věrný až do smrti a dám ti korunu života. Ano, věrnost, víra, důvěra, to jsou v podstatě synonyma. Ano. Takže otázka je, kde se bere víra? Jednou mi jeden můj přítel říká, já bych tak chtěl věřit jako ty, jo, ale mně to není dáno. Je to tak, že by Pán Bůh někomu tu schopnost věřit dal a ti druzí ne? Jo, my ji máme všichni. Řekněte, ptáte se někdy řidiče, když nastupujete do autobusu, jestli náhodou nepopil? Ano, a nebo nastoupíte automaticky, ani vás nenapadne si zkontrolovat, jestli má řidičák. A nebo když nastoupíte do letadla, jestli
ten dotyčný opravdu má zkušenosti s řízením toho letadla, anebo předtím řídil nákladák jenom. Jo, takže my s tou vírou vlastně žijeme a není to zase takový problém. Ano, schopnost důvěřovat, tak to se nosí v našem životě běžně. A ta víra, ta důvěra je ze slyšení, z toho, co lidé slyší, proto si vyprávíme zkušenosti, sdílíme svoje pohledy a náhledy a tak vlastně se ta víra rodí a sílí a podobně. Apoštol Pavel, když se setkal se staršími z Efezu, tak říká, teď vás tady svěřuji Bohu a slovu jeho milosti, které má moc vybudovat vás a dát vám dědictví mezi všemi posvěcenými. Takže to Boží slovo, to nejsou jenom obyčejné, jako pouze informace, abys byl v obraze. Jo? Ale to Boží slovo umí budovat, dělá něco s naší vírou, formuje nás. Jakže Pán Bůh tvořil náš svět, jak ho stvořil? Četli jste to v Biblii na začátku? Čím tvořil Pán Bůh svět? Slovem. No. Takže to jeho slovo má takovou moc, takovou autoritu, že se dějí věci. Jo? No a tak si to můžeme ověřit i sami, že opravdu čti Bibli, rozjímej, přemýšlej o tom, co je napsáno, jo? A v něm zjistí, že je opravdu veliká síla, že formuje tebe. Když předtím si řekl, tak na to já už nemám sil, já tady končím, najednou zjistím, že přece jenom i ty největší problémy jsou problémy řešitelné a že Pán Bůh je tady svou mocí k dispozici. Žalm 119, 160 nám říká, že to hlavní v tvém slovu je pravda. Tady bych chtěl říct, že když budete číst Biblii, nenajdete tam všechno, co byste chtěli. V Biblii se nemluví o všem. Spousta lidí mě říká, no když vykládáš teda o Babylonu a o tom, a co Amerika, co Indiáni, anebo mě by zajímalo také, jestli je v Biblii něco řečeno o Číňanech. Jo? A je spousta jiných věcí, co by vás určitě zajímalo, ale v Biblii opravdu není všecko. Takže spokojíte se s tím, že v Biblii není všecko, ale to, co tam je, je pravda. A to je důležité. Ano. My také nejsme ani schopni všechno pojmout, ani všechno není důležité, abychom věděli. Ale v Biblii je zjeveno to, co opravdu potřebujeme pro současný život i pro ten, který je před námi. Proto je tu napsáno, že to hlavní ve tvém slovu je pravda. Ke všemu jsou tam samozřejmě zaznamenané i jiné takové docela okrajové věci. A je zajímavé, že i ty okrajové věci zmíněné v Biblii, o kterých můžete, anebo bylo běžné pochybovat, jo, tak se nakonec ukázali, že jsou to věrohodné zprávy. Ale vlastně toho se dotknu ještě za chviličku. V Biblii je pravda o našem původu, o naší historii, o tom, co bylo, a také o té naší perspektivě, k čemu směřujeme. Jo? Takže samozřejmě i lidé tady na světě se zabývají tím, co bylo, anebo snaží se sestavit nějaké prognózy, jaké to bude za 50 nebo za 100 let. Ano, ale Pán Bůh vlastně nám pravdivě popisuje to, co bylo. Ano, pomáhá nám rozumět tomu, co je, a také perspektivu, která nás čeká. Bible byla napsána v průběhu 1600 let. Teď pár takových jednoduchých dat. Ano. Možná, že to bude něco nového pro vás. Ano. Mojžíš ji psal 1500 let před Kristem a Jan, poslední kniha Bible v Novém zákoně, tak knihu Zjevení napsal Jan ke konci prvního století. Tak v rozmezí 1600 let byla Bible napsána. Ti lidé vzájemně, ti písatelé se na mnoze nepotkali. Ano, Mojžíš se nepotkal s Izajášem a Izajáš s Malachiášem, anebo písatelé Nového zákona se starým a tak dál. Prostě až na výjimky se ti lidé neznali. Měli různé vzdělání,
Ano, někteří, o některých se píše, jako třeba o Lukášovi, že byl lékař, jo, jiný byl zemědělec, kterého si najímali bohatí statkáři v čas žně a sběru a podobně. Takže obyčejní pastýři nebo vládci dokonce, Šalomón, David, takže pestrá směsice lidí. Ale přesto všechno hovoříme, a toho si všimněte, že mluvíme o 40 pisatelích Bible, ne o 40 autorech. Protože Bible má autora jenom jednoho. No. A tím autorem je, v epištole Timoteovi 2. se píše, že veškeré písmo pochází z Božího ducha. A je dobré k učení, k usvědčování, k nápravě, k výchově ve spravedlnosti, aby byl Boží člověk náležitě připraven ke každému dobrému činu. Takže je celá řada textů podobných, které mluví o tom, že autorem v Bible je vlastně Pán Bůh. Jak tomu rozumět? Když přece někdo si sedne a napíše něco, tak je autor, ne? Jo. Takže zkuste zapracovat svoji představu o autorství s tím, co nám říká Boží slovo samo o sobě. V 2. Petrově čteme, nikdy totiž nebylo vyřčeno proroctví z lidské vůle. Nýbrž z popudu Ducha Svatého mluvili lidé poslaní od Boha. Jo. Takže ten, kdo psal, ať už epištoly, anebo starozákonní, novozákonní knihy, tak nebyl motivovaný tím, hele, už jsem dlouho něco nenapsal a já bych chtěl něco napsat, ať se to dostane mezi lidi a pak to dobře prodám. Třeba ten můj článek bude čtivej a dostanu za něho zaplaceno. Tak nic takového. Ano, Pán Bůh oslovil lidi a vedl je k napsání. V Bibli je zhruba 30 nebo 3000krát napsáno takovéto úsloví. Tak to praví Hospodin. Nebo stalo se slovo Hospodinovo ke mně řkoucí. Nebo Pán mi řekl. Jo, nebo takovéto úsloví. Tak těchto je v Biblii tolik. Takže jsou dvě možnosti. Buď to všichni ti pisatelé lhali, že to není pravda. No. A potom bych nevěřil tomu, že ta kniha by mohla vést k dobrému, když ji napsali lháři. A nebo je to pravda a měl bych o tom jo dobře přemýšlet, že ten Bůh, o kterém jsme mluvili v té předcházející lekci, k nám mluví a já bych to měl ignorovat. Ne? Bible obsahuje starý zákon, nový zákon, ano, 39 knih ve starém zákoně, 27 v novém zákoně, psaná hebrejsky, aramejsky, řecky. No a dnes tady bych jenom tak letmo zmínil, že bychom nakonec měli být vděční za to, kdo z vás umí hebrejsky nebo řecky. A jste rádi, že ji můžete číst v češtině, a vy ne. Ano. Když si vezmete překlady jeden vedle druhého, někteří říkají žádný jiný překlad, třeba než kralický. Jiní zase řeknou, jo, kralický je takový nebo makový, anebo 21, nebo někteří řeknou a tamten. Já nevím, já bych vám řekl asi tolik z mého hlediska. Měli bychom být vděční za to, co máme. A na adresu kralického překladu bych řekl akorát, že mě tam vždycky mrzelo, když jsem tam četl o pekle. Rozumíte, jo? A to je jediná věc, jinak bych neměl k tomu překladu žádné nějaké námitky, ani náhodou. Je velmi přesný, je věrný. Ano. Dalším takovým neštěstím je to, že dneska lidé mluví už přece trošičku jinak a že pokud mu chtějí rozumět, tak se do něho musí ponořit a je to takové složitější. Jo? Takže já jsem jinak, jak se říká, odkojený kraličtinou, takže mě číst kralicky vůbec nevadí, ale setkal jsem se s tím, protože vlastně mezi lidma jsem, takže je dobré používat i jiné překlady k tomu, aby tomu lidé rozuměli. Jo? Ale v každém případě je potřeba překlady srovnávat. Já ještě o tom budu mluvit někdy později trošku víc. Ale co je důležité,
výrok jednoho z archeologů. Neexistuje archeologický nález, který by byl v rozporu s jedinou větou v Bibli. Toto zamyšlení teda směřuje k tomu, jestli je nebo není tato kniha důvěry hodná. A jestliže je pravdou to, co jsme četli na začátku v tom 119. žalmu, ano, že vlastně ano, to slovo je pravdivé, ano, že o co vlastně jde, je o zjevení té pravdy, tak se musíme, nebo máme možnost přesvědčit. Trošičku si uděláme výlet do archeologie. Do 18. století jsme o starověku věděli opravdu jenom málo. Víte, že doba osvícenecká spíš přinesla, ano, to 17. 18. století a ještě i dříve, že jo, to dění ve Francii, postoje církve. Církev dokázala opravdu Pána Boha vyloženě znechutit lidem. To je pravda. Ano, a osvícenectví byla reakce na to, že myslící lidé si říkají, tak zatím to nemůže být Pán Bůh. Aha, Pán Bůh není, že jo, protože to, co je, tak a co bychom měli respektovat a uctívat, je náš rozum. Ano, my jsme prostě něco a tak dál. Takže doba osvícenecká na jedné straně, všechno se zpochybňovalo, když četli Bibli v té době, tak si říkali, ale to tak, to nemůžete tak brát, že to je zjevení od Pána Boha. To jsou takové pověsti, tak jako Češi mají staré řecké, tedy promiňte, staré pověsti české, že jo. No a Řekové mají svoje pověsti a každý má nějaké, tak mají taky Hebrejové. No a Židé namnoze se dívají na ten starý zákon přesně tak. To je kulturní záležitost, ale to je, rozumíte, u nás mluvíme o pravci Čechovi, no a Židé zase vzpomínají na Abrahama nebo Izáka, Jákoba. To je jenom taková jakási kultura nebo jakési historické dědictví, ale je otázka, jestli to tak opravdu je pravda. Oni se tím nezabývají. Jo? No ale archeologie nám přinesla zvláštní vhled do téhleté věci. Jak jsem na tom předcházejícím slajdu ukázal Napoleona, jeho invazi do Egypta, vzal s sebou také ty svoje vědce a jednou při opevňovacích pracech tam někde na břehu Nilu objevili vojáci kámen, divný kámen, popsaný hieroglyfy, potom démotickým písmem a řeckým písmem. No a jinak to byly takové, to je část, je trošičku otlučená, jo, ale stéla, to byla taková jakási vývěska tehdejší doby, kdy panovníci a vláda dávala na vědomost tedy občanům, jak se mají chovat nebo na co nemají zapomenout. No a tady konkrétně ti umělci, nebo které tam měl, ti vědci, řečtinu ovládali, takže hned na místě přečetli, o co jde. Ano. A až později se podařilo vyluštit také to démotické písmo a dokonce Jean-François Champollion v roce 1822 pak přeložil i hieroglyfy. A to bylo něco, co vlastně zpřístupnilo lidem do té doby tajemný Egypt, plný památek a najednou krásné malůvky vydali své svědectví o konkrétních faktech. Ano. Takže jiná stéla, taková ta, jak jsem řekl, vývěska, která byla objevena v roce 1896 v Tébách, tak svědčila například o Izraeli, jakože někteří zpochybňovali ty Biblii vzpomenuté dějiny, tak tvrdili, že vlastně Izrael tam žádný nikdy v Palestině nebyl. I to bylo, to zejména tvrdili a pokoušeli se o to lidé, řekl bych, jo, nepřátelé Izraele z toho blízkého okolí. Víte, že celé věky Izraelci po druhém
po druhé válce židovské byli vypuzeni z Palestiny a rozptýleni po celém světě. Takže někdo měl zájem prokázat, že Izrael v Palestině nemá co dělat. Ano? Ale jsou tady historické důkazy o tom, že Izrael nejenom byl, ale že měl svoje panovníky, že také byl v Egyptě. Ano, o tom jsou ano, historické doklady, o kterých dnes už nikdo nemůže pochybovat. Jo? A možná si řeknete, že to je tak na okraji věci. Víte, pro mě to také jako věřícího člověka problém nebyl, ale pro lidi, kteří v Pána Boha nevěří ve věrohodnost Bible, tak může být právě biblický nebo archeologický nějaký průzkum a objev věcí, nad kterou se musí zamyslet a říct si, tak jestli je to opravdu tak, ale v Biblii máme zprávu o tom, že Židé v zajetí tam stavili v Egyptě města, konkrétně jedno z nich bylo Ramzes, že? No a pak najednou přijde nějaký archeolog, že? Který to město vykope a doloží, že přesně to, o čem je v Biblii řeč, to není pověst, to není fáma, ale skutečná realita. Takže to jsou ty skutečnosti. Ramzes, hlavní město Hyksů, nepochybně to byl vlastně semický kmen a jak se tam semité dostali a tyhle ty věci, tak to dneska není až takovým tajemstvím. Zajímavý a překvapil mě a zaujal i tenhle ten objev papíru Ipiuvr z 20. dynastie, někteří říkají, že z 19., to je jedno, to nebudu teď řešit, ale jsou tam zvláštní věci napsané. Zkusíme si ho přečíst, ano, a řekněte mi, co vám v obsah tohoto rukopisu připomíná. Takže rány stíhají celou zemi, krev je všude, řeka je krev, lidé žízní, brány, zdi a sloupy zničil oheň, Egypt pláče, paláce jsou bez svého důchodu, jim patřila pšenice, česnek, husy, ryby podle práva, úroda je zničená, země je zanechaná jako ostříhaný len, dobytek sténá, rozutekl se a nikdo ho nesvolává. Země je bez světla, vězení je zrušeno, všude jsou ti, kdo pochovávají své bratry. Země je plná pláče, podívejte, oheň jede na výšině. Jeho plameny jsou proti nepřátelům země. Zlato, blankit, stříbro a malachit, karneol a bronz mají otrokyně zavěšené na sobě. Řekněte mi, nepřipomíná vám to něco z Bible? Ježíše, když odcházel z Egypta se svými bratry a sestrami. Ano, ano. 10 rán. Ano. Nebo 7. Ano, 10. No. Takže to jsou zajímavé skutečnosti. Někdo by řekl, ale 10 egyptských rán, jak to tam čteme v Biblii. Kdo ví, jestli to bylo? Najednou se objeví dokument, který svědčí o tom, že vidíte, i Egypťané se toho všimli a nějakým způsobem to někde zaznamenali, že to, co čteme v Biblii, tak to není blaf. No. Zajímavý byl i tento objev v El Arish. Ano. To je městečko tadyhle na břehu Středozemního moře. Ano. Tak tam toto městečko, nebo tu větší vesnici, navštívil jistý člověk, který s tou archeologií zase byl kamarád a objevil tam na dvorku jednoho domácího pána takovou zvláštní věc. A ten domácí pán do toho dával krmení zvířátkům. No a ten pán se toho všiml blíž a říká si, lidičky, tam je něco napsaného, celé je to popsané nějakým písmem. A tak to od toho domácího pána koupil, no a věnoval to muzeu. No a dnes toto je taková ukázka toho, co tam je, že hieroglyfické písmo a mezi jinými, ano, protože těch informací je tam hodně, ano, tak je tam tohle. Zase, co vám to připomíne? V Egyptě tma po 3 dny.
král zahynul ve vodním vichru, když bojoval proti těm, kdo páchali zlo. Majestát padl, odešel na místě v Pí Haroty. Co vám to říká? Co vám to připomíná? Exodus. Ano, je to tak. Přechod přes Rudé moře. Ano. To má po 3 dny, tak to se týká těch rán, to tam čteme, že král zahynul a dokonce ve vodním vichru. V Biblii čteme, že vlastně opravdu to byl vichr, který vál celou noc a vlastně vysušil moře, je to tak? Udělal tam cestu? Jak je tam napsáno, bojoval proti těm, kdo páchali zlo. Přesně tak. Tak to je vlastně zpráva ze strany, nebo z jejich pohledu, protože teď vlastně ti Židé byli příčinou zkázy celého Egypta, že? Tak se nedivte, že si vykoledovali takovéto hodnocení. Ano. Ale nepochybně vlastně i tato věc ukazuje na skutečnost, že Izrael v Egyptě byl a že vlastně Exodus, tak jak ho čteme, jak o něm čteme v knize, tedy v druhé knize Mojžíšově, tak je pravdivý. Ano. No. Pak dál se dočítáme o Mojžíšovi. Tady by bylo také celá řada zajímavých věcí. To mám ještě v jiné prezentaci, ale to dneska nebudu protahovat příliš mnoho. Chci jenom říct, že dnes se ví o Exodu mnohem víc, než se vědělo před léty. Ano. Vzpomínám na výroky jistého pána, který z Karolinského institutu ze Švédsku, ze Stockholmu, se věnoval právě té otázce exodu a přechodu Izraelců přes Rudé moře. Já vám to promítnu třeba, možná, že i dneska, pokud o to bude zájem, tak vám ještě o tom něco mohu promítnout. Takže někteří lidé nevěřili v Exodus, protože nenašli žádné archeologické důkazy tam, kde se hledali. Ano, ale hledali na špatném místě. Dnes není pochybností o tom, že Izrael skutečně přešel Rudé moře a že v tom Rudém moři skončila také egyptská armáda. Jo? Ano, ano, ano. Muzeum knihy nám zase ukazuje o věcech, které rovněž lidé zpochybňovali. Jak můžeš si být jistý, že tu Bibli, ten starý zákon, který tady čteš, že četl také Kristus? Vždyť, a to je to, co jsem slyšel mnohokrát, ano, že během středověku, oni si mysleli, že vlastně Bible je dílem jezuitů a všelijakých mnišských řádů a netušili, že Bible má takovou historii, že opravdu ji psal Mojžíš 1500 let před Kristem a tedy až Jan v tom koncem prvního století. No a že i během dalších století, že ta Bible zůstala stejná. Nevěděli nic o pečlivosti Masoretu anebo ostatních prostě židovských opisovačů Bible, které nám opravdu pomohly udržet a zachovat tu Bibli taková, jaká je. Takže pokud někdy navštívíte Jeruzalém, tak si nenechte ujít také i tento muzeum, toto muzeum, ano, kde je uschováno také Izajášovo proroctví, svitek, který objevili beduíni tam u Mrtvého moře a při čtení, toto je jinak svitek z 2. století před Kristem, no a srovnáte to, co je tady napsáno s tím, co čteme dnes v naší Biblii a zjistíme, že ho nikdo nefalšoval, že změny, které tam jsou, nějaký ty, když bychom to řekli posem, nějaké vypadlá písmenka nebo slovo, takže nic nemění na smyslu toho, co čteme dnes. Takže Henry Layard objevil rozvaliny Ninive. Tak to jsou jenom takový letmý jenom pohled. Kdysi se také věřilo,
Ano, díky těm osvícencům, že takové povídačky, jakože nějaké Ninive, a že tam ano, nějaký prorok Jonáš šel kázat Ninivanům a to Ninive žádné neexistovalo. No samozřejmě, že v tom 17. století Ninive neexistovalo, ale za nějakou krátkou dobu na to bylo objeveno a dnes o tom nikdo nepochybuje. Objevili důležité knihovny, ano, toto je ukázka tedy rukopisu destiček, které byly objeveny také v Ninive a na jiných místech středního východu. Potvrzují příběhy z Bible o svoření, o potopě, o místech důvěrně známých, o postavách, jako byl Abraham, Ezau, Izrael, Sinaj a také města jako Sodoma a Gomora. Takže a mnoho dalších věcí, o potopě se tam mluví. Profesor doktor Bedřich Hrozný, také jeden z Čechů, podívejte se, orientalista, také se zapsal jako jeden z těch, kdo pomohl rozumět tomu, co nám archeologové objevili v těch knihovnách s destičkami s klínovým písmem. Ano. O Chetitech dneska také se o nich pochybovalo. Uriáš Hetejský nebo Chetejský. Říká vám to jméno něco? Jo. Uriáš? Jo? Výborně. Jo? Takže nebudu líčit detaily, ale říkal jedné, ne, to je pověst, to nikdy nebylo, nějací Hetejci. Ano, dneska víme, že na území dnešního Turecka to byla skutečně říše solidní s kulturou, kterou, když to tak řeknu, vyváželi, že to kopírovali také o nich pozdější národy kolem a podobně. Robert Koldevej, podívejte se, objevil Babylon, 10 000 pálených cihel a všechny nesou pečeť krále Nabuchodonozora. A když budeme studovat knihu Daniel 2. kapitolu, a zase to některým čtenářům připadalo jako pěkná báseň anebo pohádka. Jo, že by něco takového, nějaký Nabuchodonozor, to je divné slovo, vidíte. To je důvod to zařadit do nějaké té škatulky pohádek. Že? Ale není to tak. Ano, archeologie nám potvrzuje, nebo nám vůbec jako potvrzuje lidem, kteří mají sklon pochybovat o Božím slově, že to, co tam je napsáno, je pravda. Takže můžeme si udělat i určitý obraz o tom, jak Babylon vypadal. Některé věci můžeme najít i v Evropě. Pokud navštívíte Berlín, ano, tak navštívte Pergamon muzeum. Stojí to za to. No, tak tam je spousta památek z Babylona. Je tam také i Ištařina brána. Ano, to je tady tohleto. Ano. Takže tu si odvezli Němci sebou a jiné věci. Takže Babylon nebyl úplně zničený? Byl totálně a naprosto zničený, ano. Byl zničený a zavátý pískem. A jak teda přišli na ty obrázky? Toto je rekonstrukce toho, co ano. Rekonstrukce toho, co vykopali archeologové. Jo? Takže to, co objevili, když tam přišel ten zmíněný Koldevej, ano, tak tam našel jenom hromady, ano, ale když začali kopat, tak zjistili, že to nejsou nějaké pahrbky, že jsou tam ukryté hodnoty, které stojí za to objevit. Jo? Takže jak už ty cihly, které jsem zmínil. No a samozřejmě, že to, co vidíte tady, tak to tak neobjevili. Jo? Je to nějakým způsobem formulováno a představeno, ale řekl bych, že ta Ištařina brána, kterou tam také vykopali tedy němečtí archeologové a odvezli si ji do Berlína, jo, tak svědčí o té mohutnosti toho opevnění a tak. Ke všemu jsou zde ještě zprávy
třeba od historika Herodota, že, který mluví o Babylonu, o jeho síle zdí a o jeho rozloze a podobně. Tak to jsou všechno věci, které nakonec stvárnili umělci do této podoby. Samozřejmě, že ale nikdo z nás jako Babylon neviděl v jeho kráse. Je fakt, že mocnář Nabuchadnezar se Babylonem pyšnil. Je fakt, že například vysuté zahrady královny Semiramis byly jedním z divů světa a to všechno bylo vlastně tady a to je zase zachováno někde jinde, jo? Ale nicméně celý ten Babylon byl přikrytý pískem a naplnilo se to, co o něm řekli proroci, že tam budou jenom šelmy a prostě opravdu nikdo nevěděl. V 5. 6. století našeho letopočtu nikdo nevěděl, kde Babylon je. Ano, to bylo zaváto pískem. Stejně tak, jako nevěděli o Ninive. No. Nicméně to je také zajímavé, že v době osvícenectví, v době, kdy ve středověku se nepochybovalo o Bibli, o historičnosti toho psaného slova. Ano. Tam spíš jako lidé pochybovali o tom, jestli to děláme přesně tak, jestli žijeme přesně tak, jak bylo zjeveno. Ale v době osvícenecké šlo zase o něco jiného. Zpochybnit Bibli, vyřadit Pána Boha, vyčlenit ho z myšlení lidí a prosadit nevěru. A v této době přicházejí objevy, které dokazují, že v té Bibli je pravda. Ano, že jsou tam spolehlivé věci. Ano. V 12. kapitole Pán Bůh říká Danielovi, po tom všem, co Danielovi Pán Bůh zjevil a také králi Nabukadnezarovi a všechny ty věci, co tam Daniel zapsal, tak mu říká Danieli, zavři slova tato, zapečeť knihu tuto až do času konce, mnozí budou pilně zpytovati a rozmnoženo bude umění. Kniha Daniele, musím vám říct, že Daniel sám to, co psal, tak tomu nerozuměl. Pán Bůh mu dal poznat věci a vidět určité skutečnosti v symbolech. Působilo to na něho jako rána, bomba nebo jak bych to nazval, prostě šokujícím způsobem. Děsil se toho, co tedy jako všechno má přijít, ale věci nechápal. Jo? A Pán Bůh mu ani žádné vysvětlení nedal. On mu řekl, Danieli, tohle, tato kniha není pro tebe, ani pro Izrael, ale zapečeť ju, napíš to, co jsem ti řekl, protože ta kniha je pro lidi v době konce. Jo? A proto je dobře ji dnes lidem otevřít a hned to další, co budu mít z té druhé kapitoly knihy Daniele, uvidíte, že to má šťávu, že kniha Daniele pomáhá rozumět tomu, co prožíváme dneska. A vlastně s důvěrou můžeme přijmout i to, co čemu ještě nerozumíme. Daniel také přijal s důvěrou, když to, pane, chceš, tak já to tak udělám a my z toho dneska sklízíme tedy užitek. Že? A tak věřím, že tam najdeme ještě hodně povzbuzení pro sebe. Mi z toho vyplývá, že výrok apoštola Petra je na místě, když říká, jako novorozené děti se dožadujte neředěného mléka Božího slova, abyste jim rostli ke spáse. Ano. Bible je důvěryhodná. Potřebujeme ji, jak to tady říká apoštol Petra, jako děti potřebují jíst, jako potřebují mateřské mléko, tak my potřebujeme to Boží slovo. Jo. A děti rostou z toho mateřského mléka jako z vody, že jo, jak říkáme. Jo? To děti rostou strašně rychle. A my také, ano, prosím? A stačí, je tam všechno. Jo? Takže mně se líbí tohleto přirovnání a uvědomuji si, že jo, křesťan jako takový neroste, když nečte Bibli. Jo? Když zůstanete jenom u toho, co vám kdo řekne zkazatelný, začnete chátrat. Jo. A to, co potřebujeme, tak prostě otevírá to Boží slovo. Zkrásní pro vás.
Jo, opravdu. Jo. Najednou zjistíte, že když ho nebudete číst jeden den, že vám něco chybí, že vám opravdu chybí, že to je prostředek, který vám pomáhá do toho společenství s Pánem Bohem. Když k Bohu mluvíte v modlitbě, oslovujete Jeho, když čtete Boží slovo, tak oslovuje Pán Bůh vás. To je úžasná věc. Takže ještě jednou ten veršíček, Žalm 119, 160. Nejpřednější věc slova tvého je pravda. To nejdůležitější, to, co tam je, je pravda. Můžeš si ji ověřit. A samozřejmě nejsme schopni si ověřit všechno. Já nejsem schopen a nemáme nikdo tu možnost Pána Boha vidět tváří v tvář, stisknout mu ruku, třeba chodit s Kristem, jako chodili učedníci. Nikdo z nás takovou šanci nemá. Jo? Ale na Biblii se můžeme spolehnout, protože, jak řekl Pán Ježíš Kristus, ano, slovo tvé pravda jest. Posvětíš jich ve své pravdě, slovo tvé je pravda. Tak vám přeju také, aby v té pravdě jste nacházeli úlevu ve zmacích, které někdy v životě prožíváme, protože i to, co nás čeká podle Božího slova, stojí za to, není důvod se děsit a hroutit, ale je potřeba se připravit. Tak Pán Bůh vám žehnej. Amen. Lekce první, když se věci pokazí. Kazatel Rodney Thompson. Fox z Amazing Prophecy na YouTube kanále Forever Free Ministries. Nepřepínejte prosím na jiný kanál. Nevypínejte ho. Protože... Zdravím přátelé, jsme v Malajzii, 15 kilometrů severně od Kuala Lumpur, u jeskyně Batu, kde se nachází největší hinduistický chrám na světě a socha boha Muruga. Greetings, friends. As you know, we are living in very strange and unusual times. Tady Mark Fox z Amazing Prophecy na YouTube kanále Forever Free Ministries.